V zápasu s Pardubicemi jsme vás vyspovídali, abyste si tipli výsledek z pátečního zápasu v Liberci. A tady máte vaše odpovědi. V pátek budeme hrát na ledě Liberce. Jak si myslíte, že zápas dopadne? 3-2 vyhrám. Jaký oblíbený ostřelce, jaký dresy se tady nejvíc prodávají? Tak Duda samozřejmě a dresy taky Duda. V pátek energie výjíždí na led Liberce. Jak si myslíte, jako neutrální fanoušek, že zápas dopadne? No záleží na tom, jak budete hrát. A ty měte si výsledek? Ne, tak já vám budu fandit a budu vám věřit a vyhrajete. Třeba 3-1? V pátek budeme hrát na ledě Liberce, jak si myslíš, že zápas dopadne? Tak myslím si, že vyhráme 2-4. Za domácí dá gola Balaštíka Radivojevič a za nás dá Vojta Tomeček, Vence Skurhavý, Duda a Radim Hruška. Ty jsi mě hodně zaskočil, jedeš tam? Jedu. A jak jedeš? Jedeme autem. V pátek budeme hrát na ledě Liberce, jak si myslíš, že zápas dopadne? Tak podle mě to dopadne líp pro nás. Podle mě to bude 3-3 a 4-3 vyhrajeme v prodloužení. Jaký oblíbený hráč, který dá gola? Tak samozřejmě pan Duda. Tak v pátek budeme hrát na ledě Liberce, jak si myslíš, že zápas dopadne? Tak já dám 2. Jako co se týče typu, tak dám 2 a nebojím se říct 1-3. Kdo dá goly za Karlovy Vary? Radek Duda, ten už se dlouho netrefil, ten myslím, že teďkon 3 zápasy nedal góla, takže to bude Radek. K němu by se mohl přidat David Hruška a Radim Hruška. Děkuji.